Dobrý den, jmenuji se Iveta Žvaková a v Navigate Cosmetics pracuji jako obchodní zástupkyně. Tato práce je pro mě koníčkem a snažím se všem mým zákaznicím pomáhat. Ráda bych vám představila naše unikátní nanovlákenné masky. Jedná se o neinvazivní a okamžité vyhlazení vrásek a také zmírňuje otoky a kruhy pod očima. Na tyto nanomasky jsme dělali speciální studii účinku na redukci vrásek, kdy společně s vědci jsme zjistili, že redukují až 75 % vrásek. Pojďme se na ně podívat. Zde vidíme nanovlákennou masku, kde na bílé straně jsou nanovlákna. Nanovlákna nám otevírají pory do pokožky a tím se nám samotné sérum dostává hlouběji do kůže a vidíme okamžitě krásný efekt. Vzhledem k tomu, že kosmetičky jsou s tímto produktem velice spokojené, protože se jedná o atraktivní a odlišnou péči v salonu, tak jsme vytvořili i další nanovlákenné výseky na celou tvář.